Ahoj lidi, zdraví vás tu Kristek u třetího nebo čtvrtého dílu, třetího šejka. Takže zdravím vás a máme tu zase opět s 18, klikneme si hlídku, podíváme se rozbrojerný, jinak zase se omlouvám, včera dám podzemka, zase jsme natočený, to je fakt už na hovno, fakt, aby... Nevadí. Tady musíme ale inteligence ještě. No. Koupíme a zkusíme s obouma. Vidíte, že to je... A jinak, co prodat? Na hovno. Taky na hovno. To necháme ještě a prokneme jednu houbičku jenom, jo, když tak. Tady si hodíme do toho a na výdrž, ještě nemáme na výdrž, tak si nevím, to bude. A zkusíme tady našeho, nahráváme. Jo, to taky můžeme. Třeba tu 36, tak to nedáme. A zkusíme. No, nevadí. Furový lupíček, zkusím ho takhle. Ano, vidíte, že ještě zkusíme. Ještě jednou. No, kritik, nevím. A tenhle a další svět S. 11. Tadada, hlídka. Tadada. Tam se napiju jenom. Level up za chvíli. Dneska je Epic Event. Dneska je sobota. Dobrý. Ať tady nevadí, ale výdrž si koupíme. To se nemoc nehodí. Ale máme houby na protáčení, takže stejně nějak. Ale když jsme něco měli, tak nebudeme ani koupíme až tak příští další měsíc. Až srpnu koupím nějak. Jsem dělal blbost asi. Šlák jsme našel zelenkavého gremlínka. A nic, nevadí. Teď zkusíme na tom. Tak. To nevím, jestli... To ne. Ale má lehtovary bychom mohli. No ne! Ne! Tak se to nautočíme jindy. Tam půjde. Ne, nevadí. Jestli to je... 14. Další je 13. 151 Helios. Tady máme cechu, templářský řád. Ty nedáme, určitě. No, vidíte. Útočí fréry, ty možná dáme, ochranu dáme. Taky žádný epic, Sláva epic, jenom když není event. Jinak, jo, ty budeme si do záchodu. To nezapomněli. Jo, tady než budeme plochou trvat. Taky budu natáčet určitě 100% z plochou, tady jenom skončila síla, myslím. Ne. A... koupíme to. Máme válečník, černého. Nic neberem, možný. To fakt. Tak s bleskem, to je takový namakanec. Ty vole. Nesnáším prostě takový lidi.
Ne, hlídku, blbnu už to. Tohle. Další svět bude S12, náš, nevím, kolik máme, zkasím, no, takže mat, 99. Beta House, kdyby jsme mohli, nejsou si jistý, ale ne, Beta House nedáme. No, znovu, no. Taky žádné píko, taky žádné, ale mě to ani nevají, protože kdybych ho dostal, tak se stejně, protože nemám za co. A 0 řeší. No, jsem si nekoupil, takže zblbnu, jsem si nekoupil. Toto. Zautočíme na nějakého, třeba lamenka. A, to ne. To ne. Ten taky asi ne. A tenhle. Jo. Jo, ten má zvíře, to dáme. Co dáme? Super. A, jak jdem na to do záchodu. No, teď se nám to dobře plní. Budeme to pár dní spachovat. Další je zase S12. Dark Hulek. Hráváme Romino, dobrý, ještě si. Dark Hulka, to máme tenhle 3000, má takový pocit. Dobrý je to. Ne, špatně. Pak jsem to tam měl. Takhle. A lítka. Fistík. Máme fistníka. A tady máme výdrž, ale obraznost nevadí. O, štěstí, dobrý. O, inteligence. A nechce. Pík. No, tohle jediný stanovíme. A zkusíme. Strašující démon, nedáme. Nevadí. Zkusíme. No, S9, Dominik. Lítku. Pošta. Je, to je ta příšerka, kolikát takhle. U nás furt utěč. Tak, si to užiju. Ty nám přišli. Je magici. Můj první cech, tam už není enormika. Dřív jsem tam byl. Jo, je tam enormika, ale asi to u ní vypadá, jo, dobře. Tam ještě měl čepnout, ne? Počkat. Asi ne, ale... Žádný epich na žádném světě nehodí. Ani 15 zupreváme. Okay. No, můžeme prodat. Koupíme něco. Třeba toto, nějakou kravinu. No. Přetřízno, tečeme lovec. 330, tak nás samozřejmě bychom mohli. Ano. Tohle hodíme do záchoda, natáčíme 9 minut, tak ještě budeme do těch ještě
minutek. Jinak, co je ještě říct, teďka tady nebudu 7 dní, budu volno, budu chodit teďka ven, prostě nebudu natáčet, pojedu tam pozříč, pojedeme, prostě aby to zhrnul, jedeme probereme jezdit na výlety, prostě jedu jít na dovolenou s rodiči, takže tak za těch 7 dní, že bych udělal další video. Intro mám nové, mohli jste si všimnout, dával jsem je tam včera večer. Doufám, že se vám líbí, už je budu dávat teďka před tohle video, před tímhle videem bude, nebo bylo, mohli jste vidět na začátku. A ještě tady nikde nemáme okolí. Jinak, to bych ještě tak řekl. O tom, tak ještě možná bych natáčel i jiné hry, podle toho, jestli by mě to ujel komp, když tak napište do komentu, co byste tak oba chtěli. Ne nějaký, nějaký lolko nebo něco takového moc náročného, ne nějaký, mohl by to být třeba i z netu nějaká onlineovka, cokoliv, jo, ale ne nějaký to lolko, Warcraft a takový to movko a to nevím, jestli by možná jelo, ale bylo by to taky zasekaný. A když jste si dívali na Krosmáka na ty videa, jste mu dělali trochu radost. A jinak, nevím, to bude asi pro dnešek vše, musím se jít balit. Jdem za chvíli pryč. Hodinku. A bude asi pro dnešek vše. A loučím se s váma, další díl bude až za týden, že nazdar, Kriste, čím.